To bych chtěl, aby tam měli v tom týmu repára, že? Aby tam byl nějaký mistr, my máme tady Miku a... ale pamatuju si, no, no. Kdy to Mika nedával. To jsem nedával. Já nikdy nic, já vždycky všechno dával určitě. Bude, tohle bude horší. To jsou nějaké fake news. No? Že máte Ludko? Já myslím, že na začátek ne. Cože? No? Že jdem každý sám. No jakože takhle. Podmeny za 80 to dají, nebo ne? Teď si nejsem jistý. Běž na druhou, udělej rovnici. Já nevím, jestli dají ti footmeny za 80. A snad jo. Vidíme, jak to dopadlo. Takhle? Pane, to nevím, jestli dají tři kapitány. Prosím? Já to nic ustušil, nemám. Taky pravda. Ty, ne, když tam máš ty alky, udělej ty alky. To tohle teda prostě. Alkové to dají úplně v pohodě, když si je uděláš. Snad to dám, a já vůbec nevím, protože to jsem ještě nestavil. Je to dám sem, abych to slovnul. Ale to máte nějaký zvláštní. Vím, je to slovné. Nestavíte toho nějak dopředu moc? Ne. Ty s ním jste, jo? Lepší si je. Hla, uvidíme, jak to dopadne. V předchozí hře jsme nezklamali. Teď musíme přemýšlet. No. A dostal jsem. Vyslo se o sebe. Okay. Zase mám blbosti. Tak pokud je tohle vydržíme, tak na toho draka. To mohlo být dobrý. Problém je, že já musím líknout, tak pokud jsem merc. Ne. Ty chceš merc? Ty chceš jet v furbolky. Nechoďme RC, drapný. Oni mají dobrý regenti, Bone Warrior, jo. Jo, možná to dám i s těma to. Já vůbec jsem viděl, jak jsou dobrý. Ale dobrý, dej to naštěstí. Já teď bych chtěl, aby ten Sea Giant hodil toho rostoučení. Kudu mi spí? Mohl by, no. Ještě jedno. Tak co, dáte to? Asi ne. Jak vy nejde? Jako, bude to moc naštěstí. Mak by měl upgradenout ty jeho syntriny, jsou dobrý potom. Já je dostal teď. Aby se aspoň jednou zatočil. Tak jak teď. Jo no, dělej, zatočte ty byle. Měl bys upgradenout ty syntriny, Maku. To je dobrý ten Kentau. Tak jo, on má nějakou auru. To nevadí. Ne no, splněl fidíci zase. A Arty, udělej ty dva fullborgy. Že to teda určitě nevadí. Kone, co myslíš, upgradeout orky nebo jít ghouly? Ty orky, ne? Tu skary. Já je Sauron, nedám to skary. Já chci taky to skary. Jo, 3 goldy za jednoho, to je full gold. O, dík. To si vážím, takové podpory finanční. Je potřeba vědět, co kdo líknul. To mi špatně vidět to. Já mám špatně viditelný, jo. Ko, já chci bludit. A to dám. Dělej dva. Ne jednoho, dva jsem řekl. Ale to se nějak zvládne. To? Počkej, ty jsi prodal všechny ty gnole, když strašně ztrácíš na tom golde, ne? Jo, ztrácí. Tak jako, já, víš co, lepší je prodat ty. Au. Ne, není to lepší prodat. Je lepší postavit něco, co má smysl a neprodávat pak. On neměl nic v první kola, co by měl smysl. Ty sentry měl. No tak. Upgradenou na Nightsaberky, ty mají multishot, nebo teda bounce. Ty jsou dobré. Dvě Nightsaberky, myslím, že dají jedničku sami. Ale já jsem ti úplně jistý, ale myslím, že by měli. Jo. Ale to by tam nesměl jít z druhé strany. Tak tam máš Artyho na to, ne? Snad. Aby pokryl druhou stranu. To právě. Arty? No. Co děláš tam? What the fuck? Tak jako já to jako podržím, no. Ta skéna je dlouho.
Jako, okay. Já ti říkal, ať jdeš bo. Jako, já si teďka dám bose, no. A ty máš. Teď to vypadá mnohem hůř než předtím ta hra. Máš na to. Na co? On tě podporuje, on říká, máš na to arty. No, máš na to arty. Mám na to, když prodám furbolga. Jo, tak jo. To si myslím, že bude lepší. Furt to nemůže být lepší. A z jednoho mám 3 goldy. To je jedno, jako ztrácíme tady peníze. Já potřebuji nějak sešmelit těch 800 valů. A... Nebojte, já je využiju dobře. Já využiju vaše peníze. Prodej full burger. Problém je, že já likuju pořád o 100%, to se mi úplně neví. Využiju vaše peníze dobře. Teď si postavím bose na sebe. Kolik stojí furbolk? 130 nebo 140? 130. To je problém. No to je jedno. Teď uvidíme, jestli to dám to sem. Prodej to. Já prodám to. Vy nemáte ani na fotbolka. Postav loďko hlavně. Postav loďko. Já bych prostě mikro v klidu. Dobrý. A teď postav ty ogrbašry. To je všechno se pod kontrolou. Ne, ty ogrbašry si měl postavit. Ale nebudu postavit ogrbašry. A ty jsou dobří, chápeš to, ty mají stuny, mají... Ty tak stuny. Hrozný. Já bych ty ogrbašry stejně pak zase prodal, to bylo. Ogrbašry jsou dobří, hrozně. O, tuskaři. Já vás asi podržím dlouho, protože mám tuskaři ještě navíc. To je jedině dobře. Jo. Akorát nevím, jestli na trojku, protože jsem slyšel bose. Jako mohl bych, s tím drakem. Jo, zabiju bose, nice. Já věděl, že to dám, to bylo fake news. Jo, a teď si pojedu bose další kolo, ty byl hrozně nafiděnej. Teď mám ještě lepší hru, než to předtím. To nám vůbec nelíbí. To se ti nelíbí? No, že vůbec nelíku. To dobře? On se merce. Já to vidím. To neznáte arty, hola. Já vím, tak udělám tady ty hry, jen aby ti to nezazil, ne? Nebo jsem to pochopil špatně? Hele. Takhle, když líkuješ, když máš merc, tak máš Serafína. To je nějaká písnička, ne? Když líkuješ, když máš merc. Chceš líknout arty, challenge nisi. To je rozhodně účinný. Já potřeba, abys neměl tak silné jednotky, protože ty, i když to líknu, tak to pokryješ asi. To právě. To mi vůbec nelíbí. Jo, ta armáda tu skoro to všechno rozbije. No, taky tu skoro. Počkej, oni jdou dolů, to je dobrý. To není dobrý, já potřebuji. No chápeš, oni odejdou. To doufám. Doufám, že ty tvoje to budou... Hele, super. Já můžu jenom doufat, že to dám jako. Mám to. Všechno šlo. Dobrý, se zabiju. Šlo podle plánu, všechno šlo hladce. Může tak. Jo no, a ty šel dokonale podle plánu. To je dobře. Ale nevím podle koho plánu. Takže si pojedu každý kolo, bose. Koukej, jak je ten jeden katapult sundat. Takže vy si to nedali, vy jste kreténi, ne? Já jsem to dal. Ale, no ještě jsem dal toho bose, co jsem teďka doposlal. Dobrý, no, ale. Já bych dal toho bose ještě. Pohodě. Aspoň bude mít nějaký feed. Počkej, Maku. No. Co tady děláš? Já ti říkám, že já jsem to dal. A proč jsi tady? Proč nejsi na Uhartyho? Protože to byl Artyho plán. A jo, ale budete spolu, než tady líknete jeden na druhý, tady projde to prdele. Chápete, že na tom ztrácíte hrozně goldů? Kdyby to Max zabil nahoře, tak vydělám nám víc.
Ano, já vím, že jako, když to Arty naplánoval, tak co s tím mám dělat? No. Ale on neovládá. Nemastermind, no, to naplánoval. Ano, tady přesně. Když bych měl mít situaci pod kontrolou. Prý, když ti někdo řekne, teď už mám situaci pod kontrolou, že? Arty, ty jsi měl někdy něco pod kontrolou? No, to byla hru. Jo. Pak. A teď je to, viď, R. Mám 9-5, nice. Minulou hru jsem měl sice větší lambre, ale pořád to je dobrý. Já taky větší lambre, vůbec se mi to nelíbí. Už každý jdem za sebe, Maku, jo? Jo. Tak, ne, nechoďte za sebe. Nejedem. What the fuck? Já to musím to nějak dávat. Ale Mak má 3-0. Jdem s tím, s Krystalem to nedá. Já vždycky dám nějaký merc do prostřed, aby se to když tak dal na mě. Doufám, protože jako... A on to Mac dá, potom mě, ne? No ale má 3-0 inkam, to nedá potom lejtu. Dám. Nedáš. No, ale já mám u sebe 2000 peněz. Máš zkušenosti se tyhle hry moc do lejtu nedostal. No, 800 máš, no. Mám 800, ale nemohl jsem nic vrženou farmu. No tak. A zatím to dáváš, no, naštěstí. Já se dostanu do lejtu. Doufám jo, no. To solo, takže jo. Otázka ale... je, jestli neskápeš v tom lejtu. A to má pod kontrolou. Jo, ano. Aspoň jsem jeden, z málo. Jeden z mála, co skápe v lejtu, nebo co? Ne, co to má konečně pod kontrolou. Tak. Need something. Dělej, upgradeuj. Tak jo, i když nemám žádný sieč, tak si myslím, že tu skaři to prostě potahají. Plán to se maže na chleba. Já jsem ve hrách uznával pouze rush útok. Nevím, jak tady chceš udělat rush. Ale dobře, asi to nějak jde. Když se chce chytnout. Jo, jakože narušuješ, naspamunuješ jako to jo, stand na nepřítele. Nastanduješ tolik. Je to rašnou. Jo, to je dobrý, to je easy. Dibosové mi hrozně pomáhají v těch koldech. Jo, nevím, jestli to dám, vyprdele. No to ten drak vytankuje, jako měl by. Mika, nesmíš to dát. Já chci být. Tak to musí vytankovat, ale netankuje. Prosím, nedej to, protože já potřebuji vytěžit. Jo, dám to. Přesně, prosím, ne, to dám. Potřebuji vytěžit co nejvíc třeba. Prý taky jenom, když ti teammatei říkej, prosím, nedej to. Já to dám, ticho. Takže když hraješ mercko a nelíkneš a ostatně líknou, tak na tom strašně vyděláváš. Jo. Akorát nevím, k čemu ti to dřevo je úplně. No, na Seraphima, jo. Snaž hru Hearts of Iron 4, jo, tu hraju, no. Tam mám asi 200 hodin. Není za stolik, ale jako hraju to trošku. Pěkně, líkli? Pěkně, děkuju, nepřátelů. Jo, to důležitě. Když jim napsat přáníčko, poděkování, všechno. Hearts of Iron je moje jedna z mých nejoblíbenějších her, no. Jo, no tak málo, no. Ale nehraju hlavně multiplayer. Já to hraju hlavně v singlu. Protože mě nebaví multiplayer. Jedině roleplay, kdybychom roleplayovali, tak to bych hrál. Ale lidi, jestli co jsem to hrál, tak oni to hrozně tryhardili. Oni si rozdělili Evropu a pak jenom šli podle scénáře. To mě nebavilo. Kdybychom hrali roleplay, tak je to lepší. Mika, musíš dát bossa znova. Já si dám bossa, čak já ho dám aj. What the fuck, teď máš skoro 4000 value, že jo? Abych nedal bossa. Tak akorát. Dám ještě dvě řady. Abych toho bossa nedal, to by bylo. Ta větka bude úplně easy.
Teda doufám, že to dám aspoň. Jako, mám strašně moc pírce, takže tohle je chuj, už měl dát. Kdybys vylepšil Mika ty footmany, tak oni mají, že ten pírce jim bere mý. No tak ale já mám pírce, že jo, to je mi jedno, ale spíš jde o to, že další wave bude magic a potřebuji něco, co nemá heavy. On má medium. To doufám. Já mám 600 plus. Doufám, že Anem je zase super. 309 na sovětských hranicích a ráž nehledím na ztráty. Jo. Mika bych chtěl roleplayovat na Acke. Jo, přesně tak. Nebo Československo, to je taky dobrá země. Já jsem nějak slyšel, že Československo je... Já jsem nějak zjistil, že Československo je v Hearts of Iron hrozně OP, ale nevím, co je na tom pravdy. Jo, oni mají hrozně dobrý výzkumy. Nebo tak něco. Nějak to bylo. Tohle upgradenu. Slovensko, tak mi Německo. Má heavy, to jsem asi posrám. Já si dám bosej teďka, já to asi věřím. Trošku podfarmané, jo. Já mám 4400 value, to bych snad měl dát, ne? Předtím jsem tady ty kola to už měl tak 9-13. Jo, no. Okay. Ale měl jsi větší skóre, že jo? Teď máš 14. Máš 14 skóre. Teď to nešlo podle tak dobře. Ještě nejsi v mínusu. Nebylo lotko. Ještě nejsi v mínusu, ale... Já se tím, že mám vůbec tak malý. Ty máš malý skóre? No 6, 14. Jo. Co? Jsem od čtvrtý... Nebo pátý baby na lidi. Jo. Já se dívím, že vůbec nějaký skóre máš ještě. Já bych chtěl všechno sebrát. Ty nezasloužíš mi skóre. Dobrý, dal jsem to s bossem i tu osmičku. Československo má dobré opevňovací výhody, ale letecky bez šance. Tak jo, právě že já jsem slyšel spíše od Songa, myslím, že to, že Československo má dobré letectvo hrozně. Že má hrozně dobré ty fokusy. Focus 3. A že si může hrozně nabuffovat letectvo, si může hrozně nabuffovat. Větší hrozí na to Československo, ale já táhli tu stavu. Já radši budu upgradeovat Kinga už, nebo bojím, že to asi, že to nějak nedopadne třeba dobře, nemuselo by, a bych nechtěl. Aby to náhodou nedopadlo špatně. To asi líklo. Co? Ne, Vítku bys neměl ještě líknout, ne? Můžeš líkovat. No, moc jedno, tak. Tak si můžeš dovolit líknout. Jak si to vůbec můžeš dovolit, takovou zrůdnost? Já ještě pojedu toho Kinga, nebo se bojím, že to nedáme. Středa. Jo, to jsme tam. Jasně, ale početně to nejde ubránit a main power dojde rychle. Jo. Učíš tak ne. Jo, no když zabereš Maďarsko. Tak opanitý vezmu. No, já nevím. Je nechat to zbýt. Main power asi dojde, no. A však tam je nějaký ten věc, že když zabereš nějaký stát, třeba když zabereš Maďarsko a pak můžeš verbovat od nich jakoby jednotky,
A ti se budou pak přidávat jakoby do tvého. Do tvých jednotek. Že můžeš z kolonii nebo z těch, že jo, z satelitních států čerpat jednotky. Tohle není nikdy to. Ty vole, já se bojím, že to nedám, asi radši budu upgradeovat tady. Miliardu to skoro si upgradenu. Toho. Jednou nekromancera. Jo, skoro došly prachy. A toho to třeba. Ne, počkej, já mám aury, já mi došly aury, já jsem se to ani nevšiml. Tak bohužel jenom jednu postavím, no. A ty dáš, no? Znám asi, no. Je v hlavě slyšet, že máme ani jedný. Jo, upgradeu, máme skoro, máme maxi, máme max toho, že jo. Damage už máme. Ale nemám životy. Doufám, že to dá druhý tým, že teď tentokrát se... Jakože... Nebudou afkovat a budou healovat třeba. Nemáš to tam, já bych to měl dát jako. Ježiši, no. To je úplně easy wave a prosím tě. Ty vole. Mě přišli skoro všichni tu skaru. Ty vole, Arty! Podívej se na mě, co mě přežilo. Já to nedám, díky Artivu. Já to otahám. Chodím bossům a... Tak co, už budete healovat? Máte... Arty, já tě zabiju. Počkej, vy nám máte skoro Apleho Kinga, že? Mě. Já předtím toho neměl to. Já předtím měl Seraphim a už na tohle kolo. Proč ho nemáš? Doufám, že to někdo dal a že to někdo potahá. Protože jsem měl špatný start. Já jsem to dal. Tak doufám, že apojete Kinga. A že máte maxnutý damage a že budete healovat a budete avkovat. Nice, ježiš, ty by to přežil tolik, tak to dáš jak nic. Já už tam přežil fakt hodně. Mě taky přežil armáda Tuskaru, no. No, mě by přežila taky. No to nevíme. Kdyby mi někdo nešel dozad. Byť a ty. Ale nevím vůbec o čem mluvíš. Jednoho. Dělá, to zabiju všechno snad. Skoro. Bo jo? Ne, to nezabiju. Životu. What the fuck? 30 životů. Když to dělu první. A malinko. Dobrý, už to dáte, nice. Dostaneme se proč dál konečně. Proč ty targetuje toho smálem? Jo no. Lol, nice. Jednou jsem bránil, a to v Německu vypukla občanská válka, jo. Jo, jasný, no. Já jsem zkoušel párkrát jít za československou obránit se proti Německu. Moc to dobře to nešlo, no, to máš pravdu. Docela to jako zničili. Přál bych. Aby jsme vyhráli tohle kolo. Ale jednou jsem se myslím držel docela dlouho, myslím, že rok. Tak naposílej, ať máme videí, něco. Party. Arena battle. Máš ty mé největší dřevo, tak pošli pojď v halpo. Jedno teď. Ne, já nemůžu, já nemám moc dřeva. Nevím, jestli tohle dáme. Já jsem čistě nalevo, tak je to dobrý. Jo. Já jsem solo nalevo. Jo? Jo. Ty tam máš, jo, to jsi ty, jo, s těma Steam tanka. Steam tankama. Ty máš... tanci je Arty. A jo. A to nadáme. Ne no. Dáme. Jo, aha, počkáme, Mercenka je slabá. Mercenárka je slabá. Ne, Miko, tebe sundali, tyhle. No, já jsem tam nebyl sám, ty jsi tam byl taky. Počkej, já jsem byl rozdělený na obě dvě strany? Jo, no tak všichni byli na té druhé straně, že jo, to se rozdělili prostě různě. Já jsem byl taky nalevo některé jednotky. Prostě rozdělí nějak různě. Podle libosti. Každého jsou druhá asi. Potřebuji 1000 dřeva.
Tak jako na tohle sebo se samozřejmě netroufám, takže radši nic. Oh, prosím, ano. Tyhle, prosím, neposílat na 13. Myslím, že už tenhle něco bez tak. Ne, na 13, víš co? Jo, na 13. Teď to je úplně nejlepší level, co děláš. Ale když se přidá i Itálie, tak je konec. Tak to se třeba přidá Francie, že jo, anebo a Británie. A bude to lepší. Já tady asi lítnu hodně, ale no. Já tady nelítnu. Já bych to taky měl dát, jako. Já nesmím lítnout. No a nemáš žádný síč, no, tak uvidíme. Podle mě to spíš nedáš. Ty máš ty kvůli, jo, co ti dělají armored findy. Ano. To je nice, ale myslím, že to stejně nedáš. To je podpora teammatea, nedáš. Tak ty, já děkám, to je jak ty, ne, ty se taky říkal. Ale ty jo, Mika, ty bys tam se aspoň nafítil, aby bychom to dávali. Ne, když jste nafítili mě, abych to dával. A tím to končí. Žádné oplácení tady nebude. Takže to upiju se, ale... dostal, oh, další, ok. Jedinou šanci je se obránit, než vyhlásí válku Polsku. Jo, no. To se potom přidají všichni, jo. Když Poláci, tak se přidají všichni. Šup, šup, já odstavím, aby se ten má dvě jednotky zabila. To vyhlásí válku ještě po Polsku a nedává to už tak. Ty nemáš dřevo, že? No, já potřeba, aby se zabila, až kdykoliv bude dostal zase. Jo, no. Ježišmarja, tohle bude špatný. Ale Guardian of Death. Takzvaný hluchý strážce. Nebo strážce hluchých, těžko říct. Guardian of Death. Ta výslovnost. Tuhle aur už mám, se teďka za 12. Ale pír, že? Pát za hru tu skaly? Že? Po třetí ta sebou tu skaly. Ne, to mají dobrý, no. Už tady mám asi 4 řady. Já jdu, bose. Já si troufám na bose, já to kašlu. Prostě boss. Pojď mi. Mám dost value, jakože víc než i ta vejva, takže bych to měl dát. Jako měl bych. Ale se to zaseká, jakože jo. Proč? Jo, dobrý. To je lajna. A ti to skaři to dobře tahají. Málo. Ty jo, snad to dám. Dobrý boss je dole. A tohle bych snad měl vyklidit s tím drakem. Ale bude to hodně vyrovnaný. Francie se skoro nikdy neubrání Německu a Itálii současně. To ne, no. Když Itálie a Německo zautočí, tak vždycky Francie padne. Aha, tak já to nedal. Tak to budete muset potahat. Francie většinou dobije dřív Itálie než Německo. Ty vole, upgrade jde za hodinka, vykryplo, vy jste to neli. Tak, upgradeuj, maku, někdo. Arty, Arty. Trošku. Je mu dřevo, když to nedáme. Máme spell, ne? No, ale blbej. Ten nejde vůbec upoušit, ten je úplně vyslost teďka. Myslíš to dokutí? Jo. To funguje, to na ně došáhne, no? Ne, dívej. Jo, my máme tady to dokutí, ne? No jaký jiný, to je žádný jiný. Jeluju první. Jeluju první. Nebudem muset. Budem.
Budem. Jednou jo. Určitě. Já ho jednou první. Po druhé už bychom nemuseli. Když, no musíte upgradeovat. Ale jako nemuselo by, nemuselo by. Regen na maxu skoro, ještě jeden upgrade. Když by snad mohl přeregenerovat, ne? Plus kolonie v Africe, jo, ty taky, ty taky vždycky padnou, no. Ale vždycky chodím samozřejmě to, že otevřenou, jakoby ty, že jo, že AIčko prostě jde random cesty, že prostě někdy se stane, že Británie jde na fašismus třeba. Nebo tak. Dal jsem. Alka. Že potom vlastně vůbec do války nevstoupí a je třeba s Hitlerem nebo tak něco. Ty pomáhají. To postavím Death Drakony. Dva Death Drakony. Dva hluché draky. A pak bych měl konečně ty Alistaire upgradenout. No, už mám na Maxu Kinga konečně. Ještě teda prezenci, no. A proč si vybral dárku? Protože tu jedu vždycky. Je dobrá. Ne, špatná. Díky tomu lifestealu a všemu. Ne, nejlepší je... Time. Royal. Nejlepší time. Já nevím, co jsme teďka dávali v poslední době, ale myslím, že to bylo time, teda myslím, že to byla Royal. Protože oni ztrácí maximální hápka za sekundu. Tak ještě jako Hellfrecken jako Edition. Na 20 určitě lepší time. To jo, na 20 je lepší time. Na uvolame asi Tarwell. A když ne, na 20 určitě právě ještě lepší dark, jakože. No, protože na 20 on, mi přijde. Protože on zabije ty bossy rychle s tím velkým damagem. A to je co potřebuješ, nepotřebuješ splash do bossu, to potřebuješ zabít jednoho rychle. Time Lord je lepší na vývky normální. A konečně mám trola upgradenutého. Nějaké ty zeppeliny konečně, zeppeliny na senátku. To je 14, jo. Tak to bossy radši najdu teda. I když jako teoreticky, že bych šel bossy. Jako teoreticky bych to možná teoreticky, jo. Bych to možná dal. Tak já to risknu asi. Ach, já to zase nedám. Taky francouzská Indočína, hol Francouzi jsou moc rozehlí, to jo. Británie je ta na straně Německa znamená Insta End. To jo. Jako... Já se teď těším na ten nový datadisk, na to nový DLCčko, kde prostě změní tu Francii, kdy udělám nám jakoby propracovanější ten strom. A taky přidají ten španělský. Já jsem na to zvědavý, na to jako bude hrát se. Koupený Miko? Jo? No, jestli mám koupený, co? Jako Hearts of Iron? Ten mám koupený, no. Dobrý, dal jsem to asi.
No, minimálně bose. Potaháš to Mika, že? No to jo. Já jsem zabil, zabil jsem bose jako, ale nevím jestli dám to vejvku. Že to moc dobře nevypadá, upřímně. Jo dobrý, asi to zabiju. Ale jakože váš lík asi nepotahám, jo? Normál, jenom můj. No ani vá, ani, jo počkej, Arty to dal. Jako zabil jsem bose, no, a to vejvku i s bosem. Takže nice. Ten inkan, co mám, to je úplně insane. To já se zase líknu. To líkneš? Jo. Na 15, když to je lehčí než 14. No a tady jde o to, že Mercenarko nemá prostě dobrý odpovědi na heavy a enchantar. To je fakt. Takže asi jo, no. Takže pro mě jsou třeba prostě... Pro mě třeba tady ta vejvka třeba podle mě těžší než ty, než golemova. Asi jo, to bude asi true. To podle mě měli udělat nějaký tam tomu Mercenarku, by měli udělat nějakou jednotku, co má magic damage. No, určitě no, pátou někde, ale ne, nevím kam by ji narvali do toho. Tam. Ještě tam je jedna prázdná kostička. A jo, ještě tam je jedna, jo. Možná jedině, že by udělal nějaký build menu, no. Tak custom. Nová verze. A možná to dáme, já nevím, no. Uvidím. Uvidíme, co přidá... Ta vajvka je sama o sobě dost jednoduchá. Uvidíme, co přidá do Hellhall česky. Podle mě tohle já jsem společně s těma ptákama nejlepší vajvka. Taky si myslím, no. Jakoby. Jako, jako on to nějak buffoval postupně ty vejvky v těch mnoha verzích, takže... Asi to nedám, uvidím. Ale asi to není, je to pořád sandný asi. Británie je ta na straně Německa, jo, to jsem četl. Ale stejně největší problém je dobýt Sovětský svaz a USA. Jo no, USA je hlavně největší problém dobýt, protože jsou daleko přes moře. A ty musíš nějak ovládat prostě vzduch i vodu zároveň, že jo, abys mohl vylodit se. To je hrozně otravný. A to upřímně ani moc nechápu. To je Arty, kdybys to nedal dřív, tak se prdeli. Proč? Kdybys to dal? A úplně v pohodě. Právě, kdybys to nedal, tak je... Kdyby se na toto na tebe nagroval, tak by to bylo lepší, protože bych nestrácel. Jako... Jo. No to je ve výsledku jedno. Přesně tak. Ono, kdyby se to nelíklo, tak bych stejně to třeba neměl navíc, jo. Nejvíc na tom ztrácíš, když líkne zároveň s tebou, nikdo. Jo, helikopteru jsem ještě neměl, jo, to je nice. Jebe. Bych dostal helikopteru. Ty nemáš, jo? Mám. Já mám hodně aury, mám helikoptéru, mám trola na attack speed, slow mám rychlost pohybu, mám damage. A to je vlastně všechno, takže za stolik jich nemám. Tuhle hru nemám za stolik aur, no. Jo, ještě mám vlastně odrážení, takže ještě mám jednu auru navíc. Takže vlastně už docela dost aur. Není to tak malý. Flotila USA se poráží dost blbě. Jo, to taky, jo. Jako, já ani ty lodě moc nechápu, přímě, jak to přidali teďka v Manned Guns, tak to už vůbec ne, jak to tam můžeš nějak customizovat. Já ty lodce moc nechápu, já prostě vždycky nahážu random lodě do výroby. A to nikdy nechápu. Já tu hru nechápu celkově, ale prostě mě baví, jak je to, jak prostě ta období druhé světové, jak si můžeš prostě říct němu dělat co chceš, jo, za ty hlavní státy. Kousek do Kings? Jediné co chápu přibližně je, co ty pozemní boje, ale to jenom tak zhruba. A víš co je Kousek do Kings? Jo, to znám, ale to jsem nikdy nehrál. Od Paradoxu mám jenom Stellaris ještě.
A to je jednoduchý, tam to není tak složitý, jo, strašně ty jednotky. Dále je docela hodně DLCčka. No, já jsem já mám všechny DLCčka. Chapadlovitá potrůnka. Co? Ty důležitý DLC. Jo. Já mám úplně všechny, teda kromě těch kosmetických, ty nemám. Já bych potřeboval totiž aspoň nějaký dřevo. Stellaris je jednoduchý, když máš jenom Stellaris a ne datadisky. Ne, ono je to jednoduchý datadiskám, tam není prostě tak složitý, ale tam není tak složitý souboj, no, chápeš to? Jako Hearts of Iron třeba. Dobře, dobře, ty souboje tam nejsou tak složitý, pokud že nehraješ PvPčko. No ani v PvPčko to není tak hrozný. Tak se brutálně jednoduchý. Jako v Hearts of Iron to je hrozně složitý, tam to musíš prostě svažovat hrozně moc věcí a je to strašně jas. Ale ve Stellarisu, když hraješ multiplayer taky, pak k tobě přijde hráč, který hned na začátku na tebe hrašne s laserama a smutá ti vodičky. No ale tak to máš lasery, že jo, tam jako v Hearts of Iron tam máš asi, každá jednotka má asi 30 statistik a každá prostě věc ovlivňuje něco a tam je to mnohem složitější. Bez letadlovek vzduch nelze zajistit? Je to ještě potřebuješ letadlovky, jo? Já vzduch zajistím tak, že tam prostě pošlu letadla. A nevím, jestli to je optimální, no, to úplně nevím. To jako nevím. Upgrade complete. Myslím, že ten Herald je docela nabuffovaný teďka. Jo. No. Ten Herald. Když to Heralda to mám. Já jsem omylem poslal šamana. Ten Herald má 1800 HP a 180 damage. To je ten, co summonuje toho psa. Jo. Jo, si to kouše. Co zera? Ale já už mám taky income na maxi udávno. To mi docela hodí. Konečně další slow aura, to se mi líbí. A možná to nadám můj. Jo, možná jsem se měl jít bose, já jsem to úplně s přehledem. Taky no. Já jsem to dal úplně s přehledem, měl jsem si jít bose. Siege? No tyhle, proti siege musím něco vymyslet. Já tam teď strašně jsem špatně rozehraný. Já bych to měl dát snad všechno od vás. Doufejme. Doufejmeš. Já už si nepamatuju, co se staví na Serafima, ty si to pamatuješ, Arty? No právě, že taky no. Myslím, že první spell je doleva, nebo vpravo. První spell vpravo, pak dva doleva a pak vpravo. Jo, první vpravo, pak dva doleva a pak vpravo. Tak to je. Nebo opačně, to je jeden, pak dva a pak ten další, ale nevím, toho nebo vlevo. Já taky ne, no. A já si pamatuju, že to je ten druhý, že to není ten, co ti buffuje hápka, ale ten druhý, myslím. Pika. No. Co? Jsi to nedal. To mám jako posrát, jsi to nedal. Jak je možný, že jsi to nedal? Protože siege. Ne. Máš mít siege prostě, máš být připravený. Já nemám nic proti siege, za celou dobu mi nic nespadlo. Aspoň mě bali helikoptera ty. Zeppeliny, že jo, ty. Kdyby mi něco takovýho spadlo. Aspoň něco já měl, no. Já měl aspoň něco. Tak už tam budu udospat jednotky. Jakéž to ovšem to nevím to. Jaké jednotky bych tam měl spát, ale. Když nemám farmy. No prostě začnem tímhle. Takhle, tyhle tam naspu. Tohle upgradenu. Jo, myslím, že to je tenhle spell.
My už máme to, prezence. Asi jo. Jo, já to vůbec nestíhám, kurva. Ne, já mi se dát, mě jsem se dát bose, já jsem to osral. Já si dát bose sem. No. Jsem si říkal, jak tohle bude v pohodě a dostal démona a... Já šlám tisícinkám. Já bych to teda měl dát. Já to asi nedám. Nebo jako asi určitě ne, proti těm. Arty. Ano, no, už já to potahám, ale abych to dal s bossem v pohodě, mě se dal bossem. Zlotár tě potřebuje. No jako, já bych svoje dal. Miloš Beli, díky za follow. Zdravím tě. Vítám tě tady. Na našem půlnočním streamu. Jo, už tak dlouho, no. Už je to tolik jo, hodin, ty vole. Já si teda vstávám do školy v 9. Já dřív. Jo? Já se musím ještě na večeřet. Já bych měl taky. Jdou po nás sezadu, jo. Naše zeplíny, no. Ale zeplíny jsou v pohodě. Démon. Ještě ten Seraphim má 10 000 HP. To je dobrý tank, aspoň když už nic. Když ještě nemá spely. Já doufám, že jsem ten spel nakliknul správně. Mika targetuje. Já jakož já mám pocit, že líknu fakt hodně, tak... Ty ho mládáš toho Kinga. Já fakt doufám, že ten spel jsem dal správně, jestli to posrá, tak se asi zabiju už. To fakt není možné. Ale myslím, že by to tak mělo být, že takhle je to správně. Asi nějak prý se to ne, healuje hrozně. Jo, to by měl být tento spell, to by měl být správně. Pak dva vlevo. Pak dva vlevo, no. Tak pak dva vlevo. Jo, ještě to nemám, sakra. Co do něj ještě dá, tady tyhle. Pak co do něj ještě narvu. Zeuse. Bolgy. Draka. Jak není spell ready? Jo, počkej, co? Jo, já už mám na... ne. What? What the fuck, já nemůžu rvat. Do Seraphima nic. Zajímavé. Asi to mám dost value. To asi jo. Asi mi to nepovolí, protože překračuju value. No, překračuješ limit, že jo? No jo, no. A mám na 18. Jo, další nekromancer, konečně budu mít tu auru toho ghosta, to se mi hodí. To mi velice hodí. Ty vole, tak já rád bych měl nekromancer. To mi velice hodí toto. Můj rekord je 2 hodiny spánku a potom do práce. Ty pičo, 2 hodiny. Ne, tak já měl větší ne, rekord. Já jsem třeba jednu dobu vůbec nespal, jakože celou noc. Protože jsem prostě nemohl usnout. Nebo jakože možná hodinu. What the fuck? Jako já jsem spal třeba jednu hodinu a pak jsem šel něco řešit do školy, ale naštěstí to bylo rychlý. Tak jsem se vyspal odpoledne.
No jako stejně na 20 se prohrajem. A docela mi jako nebylo úplně dobře, no. Na 20 to, co si budem? Cože? Co? To na 20? Bylo na 20. Ne, říkám, že na 20 se stejně prohrajem. Na 20 se, hele, postav Serafima, naklikuj mu správný spely. První damage doprava, pak dva doleva a pak doprava. Damage checky se staví na 20. Postav Serafima, ser na damage. Postav Serafima, ten to vysoluje tu 20. Postav, dej mu první spell doprava, jeden a pak dva doleva a pak jeden doprava. Mika, stav si to ty. No ale Serafim broken. Ten ti to dá sám. Ano, proto ho máš ty, abys to potahal. No ale tak ty to taky měj, než, ať nemůžu tím pohled, tej, já to nedám jako 40 tady mobek. Máš. No. Ty to si s vámi prohrá, ty stráči. Jsi slyšel ještě Artyho taktiky? Snaží celou hru, my to přizpůsobíte na všim. To se snažím. Ne, až on staví mercárky, ne? Normálně. Dopadne to hodně špatně. Staví normálně mercárky, ne? No. Cože? Když stavíš mercárky? No, já nevím, jak to myslím. V pohodě. V pohodě to rozhodně není. V pohodě to není, jo? Tak to je v piči, to je v piči. To je v prdeli. Já líknu celý člověk nepatřil. Já nemám vůbec nic, jsem úplně... Já nevím, ale proč? Proč se mi to tak nepodařilo? Já jsem prostě, když jsem to hrál i prostě na tom, na single, jako prostě... s randomama, tak jsem prostě měl normálně Serafima na 20 prostě takhle a... Ty proč nemáš? No nevím, protože jsem podělal... Tf, a proč máš 4 level? Tak stav aspoň merce, dělej, postav to tam. Postav merce, rychle. A klikej tam něco. Arty, ty kriple. Jsi idiot. To retardí, to s ním už nehraju. Tf, ale proč nic nepostavil Arty, what the fuck? Já jsem na to neměl peníze. Ježišmarek, jsi škripl. Ve 2 ráno spát a ve 4 ráno vstávat a směr 8 hodinová šichta. Kdybych já měl ve 4 ráno spát, teda ve 4 ráno vstávat, potom co ve dvě jdu spát, tak už neusnu. Mě to bude tak strašně stresovat, že musím vstávat a že musím spát, že neusnu. Bosové dojdou dřív na to, než tam dojde Mika. Pane bože, já bych to deportnul ty hráče, co s tím sem. Vemte si někdo toho Kinga, já ho nechci. Vemte si někdo toho Kinga. Aspoň to healujte. Vemte si někdo toho Kinga. No tak mi vem. Vemte, když to říkáš, já apuju. Aspoň to healuj Maku, ale. Já to healnu první Maku. Dobře. Já nemám heal. Chceš heal, teď máme dva healy. Ale máš Kingový heal, triple. Ty vole, ale já to nemám na ovládání, naklikni tak, si tak to ho. Klikni ty idioté. Ne, pane bože, ten Mak je taky retardovaný, pane bože. Naklikněte si ho někdo. Když si máš heal v tom Kingovi, ty idioté, jsi ale postižený. Ale já nemám naklikný ho toho Kinga. Tak si ho naklikni, ty jsi debil nebo jo? Ale já říkám, že to někdo naklikne. Ale proč, když máš heal v Kingovi, tak ho naklikneš a dáš heal, ne? Nejvíc líknul Mika. Ty jsi retardovaný, Maku. Počkat, jak mohl nejvíc vzniknout Mika. No to jsou statistiky na tý solo lence, že? A přitom Arty to no. Se, že... A tady v tý tabulce nejsem poslední, takže... No, jsem ach, jo. Třetí nejvíš. Vidíš to, jak jsem je tahal, já jsem měl největší skore zdaleka z celé hry a stejně jsem nebyl takové sračky, to není možné.